Dámy a pánové, vážení diváci, vracíme se opět k problematice Bitcoinu s Františkem Fukou. A dnes bych se zaměřil na jednu věc, na investice do Bitcoinu. Kdo říká, že Bitcoin je turbulentní, že se jeho hodnota neustále mění, že člověk může strašně vydělat, přijít o všechno. V jednom okamžiku odborníci říkají, že jsme na maximum, že to je bublina, která za chvíli vybuchne. V dalším okamžiku říkají, že to jsme teprve na samotném začátku. Jak to vlastně, jak se určuje hodnota, proč se to pohybuje? Tak nezapomínejme teda, že hodnota Bitcoinu, jak se, když já řeknu, že Bitcoin má cenu 250 tisíc korun, tak ta hodnota je daná čistě nabídkou a poptávkou. Ničím jiným. Ovšem, tu nabídku a poptávku ovlivňuje strašná spousta různých více či méně bizarních faktorů po celém světě. Zase jako ekonomicky čistě řečeno, pokud já jdu do směnárny a tam si jako v normální směnárně, tady normálně v Praze na ulici, a tam si koupím za 100 000 korun dolary, tak tím trošku zvýším celosvětově cenu dolaru a teda cenu dolaru a trošku snížím celosvětově cenu koruny. Trošičku o 100 milionů halíře nebo ještě mnohem méně. Protože Bitcoin je v podstatě furt relativně málo rozšířená měna, tak tam tohle to funguje se to projevuje mnohem výrazněji. Takže se docela dobře může stát, že jeden bohatý člověk nakoupí nebo prodá větší množství Bitcoinů v jednu chvíli a tím se třeba o jednotky procent změní kurz toho Bitcoinu, cena toho Bitcoinu. Nebo se změní o méně než 1%, ale je to dostatečný signál k tomu, aby všichni ostatní začali se po něm opičit a změnilo se toho víc. Takže u Bitcoinu, na rozdíl od normálních měn, normálních akcí, není rozhodně výjimka, že se třeba změní jeho cena o 5% nahoru nebo dolů za den. Když jsme se bavili o Bitcoinu, tak ten má vlastně několik specifik, které určují jeho cenu v budoucnosti. Je to jednak fakt, že je to jich omezený počet. Potom je to fakt, že se jakoby můžou ztratit nebo spíš umrtvit během těch pohybů v okamžiku, kdy vlastně někdo ztratí toto heslo, ztratí schopnost kontrolovat. Jistě jste už slyšeli o té historce s Angličanem, který ztratil harddisk se svými Bitcoiny a dodnes ho hledá na nějaké skládce a myslím si, že vzhledem k tomu, že jich tam měl nějaké 10 000 těch Bitcoinů, tak dneska by se mu asi vyplatilo tu skládku koupit a prosít prostě jemným sítem. Ale musíme počítat s tím, že nastanou ty situace, jak jsi zmiňoval, třeba tvoje teta má svůj přístup a zapomene ho, nebo se to ztratí. A vlastně tím pádem počet Bitcoinů, který obíhá, bude neustále klesat. Tím pádem logicky cena jednotlivého Bitcoinu měla trvale stoupat. Pokud všechno ostatní zůstane nezměněné, ale ono to všechno ostatní nezůstane nezměněné a bude se to všechno měnit. Různé státy budou různě třeba Bitcoin zakazovat, jiné státy naopak řeknou, že ho vítají a začnou ho třeba oficiálně těžit, některé státy. Různí miliardáři do toho půjdou, různé finanční instituce do toho půjdou, už do toho vstupují. Ty samé instituce, co říkali, že Bitcoin je nesmysl, že to je bublina, že by se to mělo zakázat, tak dneska umožňují svým klientům investovat do futures, jakoby sázet prostě na vývoj Bitcoinu, což vlastně zpětně ovlivňuje samotný ten kurz toho Bitcoinu. To už prostě stává se z něho takový, jako trošku se z toho Bitcoinu stává něco, jakoby, co vlastně proti čemu měl bojovat jistým způsobem. Ale pořád tady zůstávají, jako stáváme my, hardcore, prostě starý Bitcoináci, kteří jako chceme, jenom občas si za něj koupíme něco. No. Myslím si, že to byl Goldman Sachs, který před lety prohlásil, že kdyby za nimi přišel někdo s tím, že se obchodovat s Bitcoinem, tak ho vyrazí, protože nerozumí finančním trhům. Někdy z těch starých pánů to byl a myslím, že právě jeho společnost už teďka taky poskytuje. A to, co mě zarazilo, je, že dnes už to není jenom o tom, že by chtěli obchodovat s Bitcoinem, ale že je opce na Bitcoin, což je vlastně šílená. To je futures, to se česky. Což je poměrně šílený nástroj, protože vlastně technicky vzato je to skoro sázka na kurz. A v okamžiku, kdy máme takhle turbulentní měnu, tak je to docela divoká sázka. Že? No ono se to u toho Bitcoinu řeší tím, že jsou myslím na delší, ale to už zase, to by chtělo tady mít nějaký opravdový ekonoma, protože teď možná jako mlžím už. Že myslím právě kvůli té volatilitě toho Bitcoinu se to musí jako dělat na delší dobu.
že musíš říct, jako jestli můžeš sadit na to, jestli Bitcoin za měsíc bude výš nebo níž než je teďka, nebo něco takového. Ale opravdu tímhle já se nechci moc zatěžovat, protože tohle jako právě není to, co mě zajímá na tom Bitcoinu. Samozřejmě zajímá mě, jakou cenu teoretickou mají moje bitcoiny, ale jako kdyby dvakrát stoupnul nebo dvakrát klesnul oproti současnému stavu, tak to pro mě furt není motivace k tomu, abych ho prodával nebo prostě kupoval další. Já jsem teďka více spokojený s tím stavem a spíš jsem tak jako rozrušený mírně tím, že si představuju, co bude za 10 let. Pak si třeba koupím nějakou rozvojovou zemičku menší nebo něco podobného. Takže pokud někdo vám tvrdí, jako jděte do Bitcoinu, máte zaručený zisky, tak jako naprosto 100% ten člověk lže, rozhodně to nemáte zaručený. Pokud chcete slyšet jako můj osobní názor, tak já si myslím, že ta cena dlouhodobě půjde ještě výrazně nahoru, protože ten Bitcoin ještě nedosáhl svého potenciálu, a to jako v různých ohledech. Jsou tam prostě furt se technicky vyvíjí, jsou tam problémy, ty problémy řeší lidé, kteří jsou mnohem inteligentnější než my oba dohromady a ne vždycky chápu, co tam dělají, ale jako naprosto věřím tomu na základě toho, co se dělo v minulých letech, věřím tomu, že vědí, co dělají a že se to prostě nějakým způsobem řešit bude, ale o tom bychom se zase mohli bavit prostě několik dalších hodin. Tam zajímavý je to, že třeba v Japonsku už se dá běžně platit v síti, ve velké síti obchodu s elektronikou, která tam je Bitcoinem. Konec konců jsme tady v Alze, kde si za Bitcoin, myslím, nakoupíte taky bez větších problémů stále ještě. Myslím, že není příliš daleko doba, kdy se klasický Bitcoin vrátí k tomu, že bude možné s ním prakticky okamžitě platit i maličké částky, třeba prostě v řádu 10 korun. Což v současné době není úplně rentabilní, protože jak je ta síť zatížená, tak teď jsme zatím vlastně vůbec nerozebírali, že ty, když chceš, aby tvoje platba proběhla co nejrychleji, tak si můžeš připlatit za to, aby ta platba proběhla. Můžeš si připlatit, kolik chceš a dochází tam vlastně k takovým mini dražbám, kdy se řeší, které transakce budou zavedeny do toho nejbližšího následujícího bloku vždycky. Takže třeba v dnešní době toho přetížení, když chcete poslat nějaký bitcoiny a chcete si být jistý, že tam určitě budou do půl hodiny, tak musíte si za to něco připlatit a je poměrně věda zjistit, kolik si připlatit, abyste neplatili prostě zbytečně moc. Zase nějaký normální člověk nemá v podstatě šanci tohleto správně odhadnout a může z toho potom být i frustrovaný. Rozhodně tam jako nesnažím se nic malovat na růžovo. Jo, jsou tam prostě tam pořád různý. Jeden z problémů, kterého jsem si všimnul, je, že spousta burz má obrovské transakční poplatky pro nějaké menší transakce. Že třeba běžné, že člověk si chce převést bitcoiny za $30 na něco jiného, což je vlastně miniaturní objem. A poplatek, který mu ta burza automaticky vyměří, je klidně $50. Myslím, že teďka trochu směšujeme jako dvě různé věci. Poplatek za směnu je, že když já už mám svoje koruny, nebo já už mám svoje dolary na burze, ty dolary chci směnit na bitcoiny a ty bitcoiny chci nadále nechat na té burze. Za tohle je nějaký poplatek, který je většinou, já nevím, kolem 0,5% a není fixní, ale je to nějaký procento. Kromě toho jsou s tím vlastně vůbec nesouvisející poplatky, které platím za to, že burza mi pošle bitcoiny nebo dolary na můj soukromý bitcoinový nebo dolarový účet. A tady ty poplatky jsou taky a ty souvisí právě v případě bitcoinu s tou přetížeností té sítě. A v případě dolarů nebo jiných měn s tím, co chtějí po té burze banky, že jo, za ty poplatky. Takže to jsou zase v podstatě tři neúplně související problematiky, že tam ty poplatky jsou. A samozřejmě máme tržní ekonomiku, prostě banka si může říct, jaký poplatky chce, ta burza bitcoinová buď jako s tím může souhlasit nebo ne. A já potom buď můžu, nebo nemusím používat služeb téhletý burzy a téhletý banky. Jo.
a ty poplatky závisí zase, ne, ty poplatky jsou, abych řekl, tak řekl, nepřímo uměrné serióznosti prostě té burzy, na které ten obchod provádím. Takže opravdu nejlepší to je, pokud chcete prostě začít nějak jako obchodovat s tou, nebo nakoupit svoje první bitcoiny, tak sehnat někoho, komu opravdu jako věříte, že vás nepodrazí a kdo ty bitcoiny má a prodávám je. Prosím vás, nepište mi hlavně teďka všichni, že chcete koupit bitcoiny ode mě. Jedna z věcí, které jsem si všiml u moderního bankovnictví, je to, že se snaží jakoby odstraňovat tyhle ty složitosti obchodní, tak aby je člověk neviděl. Spousta bank říká, my nemáme žádné poplatky, u nás nic neplatíte a tak dále, což je z logického hlediska nesmysl, oni ty věci vlastně jenom schovávají. Ale i v případě, že je neschovávají, tak mají nějaký celkem přehledný cenník, takže to člověk může snadno odhadnout. To, co mě u Bitcoinu překvapilo, je to, že vlastně nemá ceník, že tam jsou skutečně nějaké cenové rozsahy, kdy si můžu připlatit na vyhodnocení transakce a to liší časem. Jak to vlastně funguje? Já jsem pochopil, že když nechci dát nic, tak to znamená, že vlastně ta moje platba vlastně nemusí proběhnout nikdy. Ano, v dnešní době, pokud se teda bavíme o lednu 2018, tak v dnešní době, když si nezaplatíš nic, tak máš v podstatě 100% jistotu, že ta platba nikdy neproběhne a po několika dnech vypadne jaksi z té fronty a vrátí se ti ty peníze. Rozhodně nedojde k tomu, že bys o ty peníze přišel. Maximálně přijdeš o příležitost, protože jsi chtěl třeba za něco koupit a mezi tím to zboží bude pryč, nebo se změní kurz, nebo něco, ale o tom se nebavíme. A to bych chtěl vlastně, to je takový jako přívažek k tomu, jak jsme se bavili v předchozím díle o tom, jak technicky Bitcoin funguje. Jakmile kdokoliv zadá prostě novou transakci, kterou chce provést, chci převést několik svých bitcoinů. Pozor, ještě důležitá věc, to jsem vlastně zapomněl o tom zmínit. Dneska můžete se divit tomu, že bitcoin má cenu teda 200-300 tisíc, tak prostě, že si teda vy chudáci nikdy nekoupíte ani jeden bitcoin, protože nemáte tolik peněz. To není problém, vy si klidně můžete bez problému koupit 0,00753 bitcoinu. Bitcoin se dá měnit na nějakých 9-10 jiných míst. Takže v tomhle problém není. Ale zpět k tématu. Já, když se rozhodnu, že chci převést nějaké své bitcoiny, tak ta transakce moje, ten software, v kterém to provedu, pošle tu moji transakci jaksi do té bitcoinové sítě, tam se ta moje transakce přidá do fronty. A ve chvíli, kdy někdo někde na světě vytěží ten další blok, tak z téhle fronty vezme několik set nebo několik tisíc transakcí, které tam čekají. A vtip je v tom, že on z té fronty nebere ty transakce v tom pořadí, jak do té fronty přicházejí, ale v tom pořadí, v jakým se mu zamane. A většinou to samozřejmě znamená, že dává přednost těm transakcím, u kterých jsou vyšší poplatky, protože všechny ty poplatky tomu člověku zůstanou. Takže já, když vytěžím blok, tak jednak dostanu dneska těch 12,5 bitcoinu za to samotné vytěžení, plus všechny poplatky za všechny převody všech transakcí, které do toho bloku spadnou. A to může znamenat v dnešní době, jak ty velké zátěže, že ty peníze za ty poplatky jsou ještě víc než těch 12,5. Takže ve výsledku vlastně se to víc jak zdvojnásobí, ty peníze, co z toho mám. U některých půlů to funguje tak, že tyhle ty poplatky se nerozdělují, ale zůstávají tomu provozovateli toho půlu, což zase vyplývají z toho různé výhodnosti, nevýhodnosti. Je to složitý. Nicméně takhle se teda vybere, který ty transakce se přidají do toho dalšího bloku. Ten blok, nějak se to všechno prostě zeserializuje do nějakého prostě sekvence dat. Ta se přidá do toho blockchainu a ten nový blok se rozešle všem těm nódům a všechny ty ostatní nódy, teda ty uzly, přidají tuhle transakci do své kopie toho blockchainu. Po té, co všechny zkontrolujou, že skutečně ta transakce byla regulérně vytěžená, že tam není nic prostě sfejkovaný a všechny ty transakce a všechna ta těžení v tom bloku odpovídá těm algoritmům tak, jak byl ten Bitcoin definovaný. A samozřejmě jsou různé alternativní měny, které vznikly mírnou úpravou těch algoritmů a ty, u těch to funguje trochu jinak, u těch prostě se jinak těží, jinak se platí za ty transakce, jsou tam všemožné varianty a... Kdybych měl to nějak vizualizovat, ten proces, který si popsal, tak mi připadá, že to je podobné situaci, jakože někdo těží například vápno a zároveň s tím, jak tu věc vytěží, tak do toho přidá nějaké další věci, zabetonuje to a vytvoří tím nějakou cihlu.
Takže vlastně jednak získává peníze za těžbu a jednak za tu stavbu. Já to asi chápu, nejsem si jistý, jestli to pochopili všichni, tak jak ty myslíš, aby to pochopili. Ještě teda já pokud bych těžil, tak se naprosto svobodně můžu rozhodnout, že když ten blok vytěžím, tak do něj přidám 0 transakcí z té fronty. A prostě dostanu jenom těch 12,5 bitcoinu, co jsem vytěžil. A ty transakce do toho nechci přidávat, kašlu na ně a pošlu to jenom takhle. Ale ve většině situací jsem motivován k tomu, abych tam přidal ty transakce, abych je tam přidal co nejvíc, protože z toho mám jako extra další peníze. To je právě ta krása toho, jak je ten bitcoin takhle zdánlivě bizarně vymyšlený, tak, aby ty těžaři měli tu motivaci prostě těžit a vlastně tím zachovávat stabilitu toho celého bitcoinu. A počítá se s tím, že za těch 100 let, nebo za pár desítek let, až to samotné těžení vlastně nebude ekonomicky zajímavý dostatečně, pokud teda přestane být zajímavý, takže potom už prostě ten bitcoin bude tak jakoby zavedený, že bude někde třeba prostě čistě sponzorovat to, aby dál jako fungoval ten bitcoin. Ale to je zase, to se bavíme v budoucnosti, protože pokud třeba ten bitcoin naroste ještě 1000krát nebo 10 000krát, což jako mně nepřijde nějak jako sci-fi ta představa, tak potom samozřejmě, kdy sice se bude těžit 10krát, 100krát méně, ale zase to bude mít ještě 10krát, 100krát větší cenu. Že jo? V podstatě tam bude hlavně o ty poplatky, jsem to pochopil dobře. Tam bude vlastně hlavní motivace pro ty pokud těžaře, bude spíš to stavaření kolem. Tak. Ale prostě proto opravdu mě zajímá, jak to jako dopadne. Je to jako trochu si připadám, jako kdyby byl v nějakém sci-fi, protože tady máme fenomén technologicko, ekonomicko, politický, který vlastně opravdu je nesrovnatelný s ničím. Těžko se to k něčemu přirovnává, ale ty jsi vlastně zmiňoval, ty jsi vlastně optimista, pokud jde o ty výhledy, ale zmiňoval jsi, že je i možnost, že by vlastně dopadlo, že by to vlastně kompletně ztratilo hodnotu. V jaké situaci například by mohl Bitcoin kompletně ztratit hodnotu? Myslím, že jsou takhle dvě základní nebo takhle dvě základní kategorie těch problémů. První vlastně jsou nějaký ekonomicko-politický problémy, kdy opravdu třeba se dohodnou se v OSN státy, že jakmile se zjistí, že někdo má bitcoin, tak se ten člověk bude automaticky popravovat, například. A to myslím, že jako bude docela jako silná motivace pro to, aby 99,999% lidí se toho bitcoinu okamžitě zbavila, jeho cena strašlivě klesne, nikdo ho nebude chtít, nikdo nebude mít odvahu provozovat ty uzly a dále jako těžit ty bitcoiny, i když to těžení se najednou stane velmi jednoduchým a budeš teda vlastně moc vytěžit najednou víc těch bitcoinů. Ovšem nezapomínejme, že i když prostě, pokud se tohle stane, tak i když zůstane, já nevím, jediná malá zemička na světě, kde to dále bude fungovat, nebo jenom prostě tucet odvážných lidí po celém světě, který dál budou těžit, tak prostě to nebude konec bitcoinu. Bitcoin nadále bude fungovat, i když prostě bude jeho cena nesrovnatelně nižší, než je dneska. To je teda tohle. A druhá věc jsou technické problémy, kdy přes všechny ty analýzy toho kódu, protože samozřejmě všechny ty programy jsou open source a studovali je tisíce velmi chytrých lidí, kteří rozhodně by jako nám, smrtelníkům, dali vědět, kdyby zjistili, že tam je nějaký jako zásadní problém v těch algoritmech. Ale stejně pořád je teoreticky možný, že některý z těch algoritmů bude nějakým brutálním způsobem ze dne na den prolomen. Což prostě může opět způsobit, že najednou zjistíš, že ta základní bezpečnost toho bitcoinu přestane fungovat a kdokoliv může třeba převíst peníze kohokoliv jiného z jakýkoliv bitcoinové adresy na jinou. To pak se velmi rychle asi zřejmě bude záplatovat nějak ten bitcoin měnit, ale může to být tak turbulentní, že ten bitcoin opravdu může vlastně úplně ztratit hodnotu a třeba z jeho popela vzejde nějaká nová měna, ale jak si budou třeba úplně vymazaný ty předchozí stavy těch bitcoinových účtů, že jo, a začne to celý nějak znova od nuly. Jsou takový katastrofický scénář, rozhodně si můžu představit. Bavil jsem se s několika lidmi, aby vlastně mohl třeba stát přistoupit k tomu, že bitcoin zakáže, a oni se mi smáli, říkají, to vlastně decentralizovaná měna, to se nedá zakázat, to stát prostě vlastně neví, že to máte nebo ne. A já říkám, ale podívejte se na to, to je podle mého názoru třeba jako mít útočnou pušku.
Můžu ji mít i legálně, může být třeba zakopaná někde na zahradě a stát neví, že ji mám, ale v okamžiku, kdy u mě najde, tak mám problém a já ji vlastně nemůžu prodat, nemůžu ji nosit na ulici, nemůžu s ní nijak manipulovat, nemůžu vlastně s ní nic vykonávat. A podle mě stát může zasáhnout do toho bodu, kdy já vlastně můžu provádět samotné bitcoinové transakce, ale nemůžu je konvertovat na nic jiného. No to samozřejmě, pozor, všechno o to, o čem jsme se teďka bavili, to se bavím o nebezpečí prostě pro Bitcoin čistě jako pro tu počítačovou síť. Pokud považuješ za nebezpečí i to, že stát začne zavírat bitcoinové burzy, to je mnohem, mnohem reálnější to nebezpečí, o tom já jsem se vůbec nebavil. Pokud jako stát může velmi snadno omezit prostě to přelívání bitcoinu do reálných peněz a naopak. To je první, co ty státy udělají a už to jako dělají teďka některý, že jo, ty, ať už z aktivity těch bank nebo z aktivity těch států. To rozhodně. Ale já jsem myslel, že se ptáš čistě jako na to, na nebezpečí prostě pro ten Bitcoin. Kdy jako, a já to beru tak, jako, že burzy nejsou součástí vlastně jako toho samotného Bitcoinu na té nejnižší úrovni toho protokolu. A tam bych si zase dovolil udělat přirovnání, si většina z vás ví, co jsou BitTorrenty. Ten Bitcoin fakt funguje v jistých ohledech dost podobně tomu a rozhodně je spousta bohatých organizací a států, které by rádi zakázali BitTorrenty a vidí, že jim to stejně nejde. A kdyby došlo k tomu, že prostě bude v ohrožení opravdu jako ten základní jako by proces a ty algoritmy a ta síť toho Bitcoinu, kdy jako už teďka si tam různý ty skupiny konkurenční dělají jako schválně různý problémy navzájem, že jo, v té síti, že ty jedna měna ohrožuje druhou a ve chvíli, kdy tohle začne dělat třeba Čína nebo Spojený státy, tak to ještě to bude mnohem brutálnější, než co se děje teď. A potom samozřejmě chytří lidi vymyslí, že se budou celá ta bitcoinová síť pojede přes nějaký Tor nebo přes něco zabezpečeného, že se bude moct zakázat jedině tím, že by se zakázal celý internet. Což mimochodem taky se jako obávám, že to není úplně nerealistická představa, že až se začnou dít takovéhle věci, už teďka si vyskakuje nějaká bezpečnostní agentury, že protestují proti tomu, že máme nerozlomitelná šifrování a že by se s tím mělo něco dělat. A já si dokážu představit, že prostě se podaří prosadit v nějakých pokročilých nerozvojových zemích to, že se prostě ořeže nějak brutálně celý internet. A budeš moct, já nevím, jenom jako brousovat po HTTP prostě stránkách a jakmile budeš ti dělat cokoliv prostě složitějšího na nějakých jiných portech, v nějakých jiných protokolech, tak si proto budeš muset, já nevím, nějaký oštemplovaný povolení jako zajišťovat nebo něco takového. Tohle jako se, myslím, že se nás, nenutně, že nás to čeká, ale že jsou jistí mocní lidi, kteří se budou snažit něco takového prosadit, protože se tím bude bojovat proti terorismu. Já jsem zadetekoval, že řada i západních politiků, kteří nedávali pozor v matematice, se domnívají, že je možné udělat něco, co bude zároveň bezpečné a zároveň do toho budou mít díru, aby do toho koukali, což je samozřejmě dohromady navzájem se vylučující, to prostě nejde. A ta snaha zasahovat proti terorismu nebo jakýmkoliv hrozbám tady je. Já osobně jsem vyslovil jednu z tezí, že si myslím, že jeden z velkých problémů pro Bitcoin by bylo, kdyby se prokázalo, že tím třeba někdo sponzoruje terorismus, na což se zatím nepřišlo. Nicméně už tady byly věci jako různé burzy, kde se daly kupovat drogy a různé další nelegální substance a to je taková jako dobrá příčina nebo taková dobrá záminka pro stát, aby proti tomu zasáhl. Rozhodně to je dobrá záminka a pokud tady není dostatečná taková záminka, tak se dá velmi snadno vymyslet takováhle záminka. Že to prostě jde jen o to, kdy nějakému tomu státu začne stát za to, aby prostě se tomu věnoval. Ty státy furt jsou, myslím, jako, tak jako trošku na vážkách, že nemají úplně jasno, jestli teda to mají začít už potírat, nebo jestli se mají snažit nějak si to částečně přivlastnit a nějak to ohnout ve svůj prospěch. Já si myslím, jako že existují návrhy na kryptoměny, které by byly jakoby státní, že se mluvilo o nějakém kryptorublu, že se mluvilo o nějakých dalších měnách, že existují různé alternativní jiné kryptoměny, které patří nějaké společnosti například, jsou takzvané předvytěžené. Tady bych ještě se dovolil malou odbočku pro mě, třeba trochu se zastavme u toho, čemu vlastně říkáme kryptoměna. Že pokud já si udělám u sebe doma na počítači Excelovou tabulku a tam napíšu rybka 150 a pak ti napíšu e-mail, že prostě si ode mě dostal 150 jako mých krypto fuko dolarů, tak to vlastně taky je kryptoměna. Akorát, že já můžu kdykoliv si tu tabulku jakkoliv změnit
a pak ti teda jako napsat, že už teda jako ty peníze nemáš, protože jsem si je od tebe jako vzal zpátky tu kryptoměnu. A tomuhle já neříkám kryptoměna. Takže prostě pro mě je kryptoměna právě něco, co funguje na základě konsenzu, nemůže to a nemůže v podstatě to narušit, nedá se to narušit, pokud se na tom narušení nedohodne 50% prostě té sítě. Že když se, jako když by se 60% bitcoinových uzlů dohodlo, že si změní ten algoritmus a udělají třeba, že se to bude těžit, vytěží dvakrát víc těch bitcoinů, tak to udělat můžou. A ten bitcoin opravdu prostě v tu chvíli, a pokud tomu budou furt říkat bitcoin, tak samozřejmě nastane problém, že těch zbývajících 40% se jako rozštěpí, se to už tady vícekrát bylo, to je ten fork, že jo? Že prostě skupina se oddělí, řekne si, že prostě pojede pod trochu jiným algoritmem, který buď navazuje nebo nenavazuje na ten předchozí stav té předchozí měny a potom nadchází prostě, pak se ukáže, kdo z nich má kolik peněz a kolik vlivu na společnost, aby případně přesvědčil společnost, že právě ta jeho měna je správným pokračovatelem té předchozí měny a že je buď bezpečnější, nebo rychlejší, nebo přinese dřív světový mír, nebo něco, to už prostě právě zase další jiná věc, jak ta technická záležitost, ty algoritmy se prolínají s tím vším kolem, s tím sociologickým aspektem, s tím opravdu, kolik má kdo na propagaci a jak je kdo vychcanej a dokáže prostě ovlivňovat masy. To je jeden zajímavý aspekt, když jsme se bavili o tom, že vlastně přicházíme o bitcoiny a tudíž roste jejich hodnota. Na druhou stranu nám přináší další kryptoměny a ty se objevují velmi hojně, velmi často, jich strašná spousta. Čímž taky de facto klesá hodnota původního bitcoinu. Ano, že? Ano. To je takový ten moment, kdy já se založím vlastní kryptoměnu, řekl, pojďte ke mně, moje je levnější a je lépe těžitelná, prostě opustíte bitcoin, tam nic nenaleznete. A jde v podstatě hlavně o to, jak hezky jako to dokážeš ty lidi okecat. Protože 99% těch lidí není tak tolik technicky erudovaných, aby jako si mohli ověřit, jestli to je pravda. Jo. A jestli to myslíš vážně, nebo jestli od začátku kecáš. Takže já osobně, čistě jako velmi subjektivní názor, já nehodlám prostě nějak jako se angažovat v těch jiných měnách, protože pro mě ten Bitcoin je dostatečně rizikový pro mě, má pro mě dostatečný nenaplněný potenciál a dvě objektivní důležité věci pro mě jsou, že Bitcoin za A má za sebou už takových problémů a takových úskalí, který přestal, že to pro mě má jako význam, že je to prostě, že je opevněnější a stabilnější nesrovnatelně nebo výrazně než všechny ty ostatní měny. A druhá věc, vidím ten zdrojový kód, vidím ty developery, vidím prostě kdo a jak tam co vyvíjí. Když vezmu některé prostě nejmenované konkurenty aktuálně z toho Bitcoinu a podívám se do jejich zdrojového kódu, tak prostě tam vidím, že ten, nejen ten zdrojový kód, ale prostě ten proces, jak ten zdrojový kód vzniká, je pro mě něco, čemu bych jako čistě jako programátor se neodvážil věřit. Je prostě rozhodně dám přednost tomu, co programuje 10 lidí a dalších 30 lidí to prostě neustále kontroluje, než to, na čem dělají prostě 3 lidi celkem. Je to pod distribuovanou veřejnou kontrolou. Tak, ono musí, protože jako rozhodně zase kryptoměny, pokud to není pod distribuovanou veřejnou kontrolou, tak pro mě to nenaplňuje definici toho slova kryptoměna. Tudíž nevím, jak si představuje prostě, kdo to chtěl jako přijít s těma státníma kryptoměnama, nevím, jak si přesně představují, že to bude fungovat, ale odvážil bych se tvrdit, že za A nebudeš moc jako si nahlížet do zdrojového kódu té aplikace a za B, pokud se stát rozhodne prostě, že se jako zcela změní emise nebo že někomu zablokují nějaký účty, takže to bude moct udělat. A to pro mě jaksi znamená, že to není vlastně kryptoměna. Totiž pokud řekneme, že státem kontrolovaná kryptoměna je kryptoměna, tak potom analogicky můžu tvrdit, že kryptoměnu u nás v České republice máme nějakých nejméně 20 let už od té doby, co existuje internetové bankovnictví, protože pokud já se teda zaloguju na web své banky a tam pošlu někomu 1000 korun internetovým příkazem z účtu, tak vlastně je to teda taky kryptoměna, protože ty peníze fyzicky nikdy neexistovaly a posílají se jenom digitálně. Ale já teda tomuhle kryptoměna neříkám.